Ústavní soud rozhoduje jenom o tom skutku, který je v té ústavní žalobě. O něm naopak rozhodnout tedy musí. Když máme v té ústavní žalobě Senátu těch skutků, myslím, 8, tak musí rozhodnout tedy o každém zvlášť. Podle mě se musí vyjádřit, jestli teda tenhle skutek považuje za hrubé porušení ústavy samotný nebo ve spojitosti s něčím jiným, anebo ne. Přičemž je ale jasné, že pokud by byl shledán prezident vinným v jediném, byť v jediném, tom bodě té ústavní žaloby, tak je tedy shledán vinným z hrubého porušení ústavy a bude tedy odsouzen a podle mého názoru by měl být odsouzen k tomu, k té ztrátě toho prezidentského úřadu. Pořád je jako důležité to, že tady na konci není Senát, jako v tom americkém případu, ale na konci o té věci rozhoduje ústavní soud a ústavní soud jako z podstaty věci, byť si to řada lidí myslí, není politickým tělesem. Ten nástroj je nástroj ústavně, tedy právně politický. To znamená, vždycky, když šlo o hlavu státu, tak tam hraje nějakou roli také politika, ale souhlasím s tím, co říkal pan kolega Sbíral, že je to nakonec právní proces, to znamená celá řada argumentů asi musí se odehrát i těch právních. Nejporušenější a nejzjevnější, to je právě to neodvolání ministrů navržených k odvolání, ať už je to tedy Babiš nebo Staněk, tam je to připadá zcela zřejmé. Identifikovat teda případy, kde jako je to evidentní porušení zvlášť důležitého a jednoznačného ústavního pravidla, a to jsou ty dva případy s tím neodvoláním toho ministra. Prezident republiky i minulí prezidenti republiky měli tendenci posouvat logiku fungování čistého parlamentarismu a týká se to zejména posledních dvou volebních období současného prezidenta směrem k semiprezidencialismu. To znamená oslabovat tu vazbu parlamentu na vládu. Když budeme mlčet a kývat, nemůžeme se potom divit, že ten systém se nějak proměňuje. Ale nevím, jestli se proměňuje v nějakou jako jinou pozitivní kvalitu, protože český prezident republiky nemá žádné pozitivní kompetence, jimiž se může stát prezidentem vládnoucím jako ten francouzský. Zdá se mi, že prezident republiky český má jenom takové kompetence, které mu umožňují ten systém deformovat, respektive vést k nějakým dysfunkcím. Dalekosáhlý systémový význam má podle mě to, když se prezident republiky rozhodne vnutit parlamentu svoji vlastní vládu, což je případ té Rusnokovy vlády. Klíčové právě do politické části české ústavy je to, že vláda je odpovědná poslanecké sněmovně. A najednou my tady máme 3/4 roku dvě vlády, nebo jak dlouho, které nemají žádnou důvěru. Takže vlastně ten základní princip, který tady konstatoval pan profesor Kysela, to znamená odpovědnost, vlastně úplně 3/4 roku vlastně ten systém se úplně rozpadl. Pokud jako nechceme mít nějakou takovou jako volenou monarchii, tak vlastně je potřeba najít způsob, jak jako docílit toho, aby i prezident republiky dodržoval zákony.